Já jsem ještě mladá, zeptejte se na mě, zná mě celá Praha, zeptejte se na mě, zná mě celá Praha. Třídenní zahájení lázeňské sezony, zvané otevírání pramenů, přilákalo i letos do Luhačovic tisíce lidí a nabídlo jako každoročně bohatý kulturní program. V této reportáži se budeme věnovat jeho prvním dvěma dnům. V pátek 11. května začal dvoudenní jarmark u pošty, kde lidé mohli také obdivovat flašinetáře a na děti čekala loutková představení divadla Já to jsem. No a co se stalo sirotkům, mazence a jedinci? Pobavila nescela tradiční pohádka o perníkové chaloupce a také o červené řepě, kterou, aby ji vytáhli, musela loutkám pomoci dokonce i jedna maminka z publika. Moniko, musíte vytáhnout! Moniko, musíte víc! To Moniko, musíte u toho taky tak obsat jako my! Moniko, holem! Jinak tu se půjde vytáhnout! Táhnout, táhnout pěkně v řadě! Hej a rup! Řepa vyletí jak zub! Sláva! Takhle! Po horkém dni Luhačovice později odpoledne schladil déšť, ale naštěstí až po představení. Večer si pak lidé mohli v pohodě užít koncert Petrianů, protože ten se konal ve vnitřních prostorách kulturního domu Elektra. Už opět prosluněné ráno přinesla sobota, která nabídla například možnost prohlédnout si a vyfotit se zdravým ptactvem, nebo si poslechnout, ale i zaspívat mantry, které představila v lázeňském parku interpretka, která si říká Jany. Jedním nekonečným vesmírem, na věky, na věky, na věky. Jak se dostala ke zpívání mantér? To asi vzniklo spontánně na jednom setkání v čajovně, kdy jsme zpívali mantry s kytarou a s lidmi a s bubinky a mně se to zalíbilo, takže jsem pak začala studovat, odkud ty mantry pochází, odkud se berou. A co je to vlastně mantra? Vždyť se tu zpívali dokonce i ovečky zaběhnuté, proslavené Jarmilou Šulákovou. Mantra je vždycky něco posvátného do té doby, kdy si to člověk myslí, takže mantra může být cokoliv, nicméně mantra pochází původně z Indie, kde se zpívaly mantry v jazyce sanskrt. A hlavním cílem je, že ty mantry jsou monotónní, opakují se a nemusí se přemýšlet nad intonací. Prostě pořád dokola se opakují stejné tóny a člověk si to lépe zapamatuje. Asi se nemusí od toho přemýšlet a jako terapeut. Vzděláním psycholog jsem zjistila, že to má blahodárný vliv na lidi. Nemusí přemýšlet u zpívání a vlastně to harmonizuje. A české zpíváme proto, protože jsme v Česku. Kromě zpívání mantér si v sobotu dopoledne lidé mohli v parku také zacvičit taoistické tai chi. Je to sestava 108 pohybů, které vznikly někdy ve staré Číně a my je tady cvičíme pro upevnění našeho zdraví, takže spíš takové zdravotní cvičení. Jsou to vlastně protahovací cviky a působí na kloubní sestavu, na cévní, na dýchání. Jo, že udržují lidi v kondici, taky pomáhají udržet rovnováhu, pamatovat si. Jo, je tam spousta faktorů a hlavně my tomu říkáme někdy taky meditace v pohybu, takže takové relaxace. Toto cvičení je vhodné téměř pro každého. Možná ne pro moc malé děti, protože je to dost pomalé, takže je to asi nudí. Ale určitě od těch 14-15 až máme cvičence, kterým je přes 90, takže opravdu pro všechny.
Kam si člověk může zajít do kurzu tai chi? V Luhačovicích necvičíme, nejbližší je ve Vsetíně, my jsme tady přijeli, ale jinak máme letos 25. výročí, kdy se cvičí v České republice. My cvičíme pod Sdružením taoistického tai chi, to je mezinárodní organizace, cvičíme ve 40 zemích světa tuto jednu sestavu a vlastně v České republice máme letos 25 let, takže takové výročí naše, kdy slavíme a jsme rádi, že můžeme se prezentovat i někde venku. Ukázat se lidem. Ve Vsetíně třeba chodí 20 lidí, kolem 20 lidí na ty cvičení. Potom se cvičí v Rožnově, v Olomouci, v těch bližších městech, ve Frýdku. Poté, co se zájemci protáhli při tai chi, zařazeném letos na otevírání pramenů premiérově, mohli se těšit na některé už velmi tradiční odpolední programy. To, když městem projeli automobilové veterány a historické motocykly. Po průjezdu městem pak byli k vidění na promenádě u Jurkovičova domu. Byly mezi nimi opravdu skvostné kousky, od starých Škodovek a Tatrovek až po takové skvosty, jako byla Bugatka či Bentley. Dorazili také již tradičně dobově odění cyklisté na historických kolech, a jeden z nich, sedlající kolo vysoké, dokonce zcela mimořádně pro jízdu na velocipedu odhodlaný a se sklony k cyklistické akrobacii. Ještě o něm v reportáži uslyšíte. Na Lázeňském náměstí se v sobotu odpoledne, jako obvykle, mohli lidé setkat s členy a příznivci spolku Kalma, oděnými v dobových kostýmech. Letos bylo ale potěšení mimořádné, protože mezi ostatními představiteli historických osobností mohli lidé spatřit u příležitosti letošního 100. výročí založení Československa dokonce i prezidenta Masaryka z Chotí. Poté, co prezident a další pokorzovali na Lázeňském náměstí, se ovšem do programu vložilo počasí, protože se přihnala bouřka, která zahnala návštěvníky i všechny představitele do úkrytu pod střechu kolonády a na terasy společenského domu. Intenzita a hlučnost deště poznamenala další průběh, protože asi na hodinu neumožnila pokračovat v programu. Technika, nachystaná pro komentovanou historickou módní přehlídku s hudebním doprovodem, musela být stažena. Lidé byli schovaní a stejně by nic nebylo slyšet. Prodlevu mezi tím, než déšť zeslábl a umožnil aspoň v omezené míře pokračovat v programu, ale lidem zkrátil právě onen zmíněný cyklista, který převlečen teď do stylových plavek se nezalekl deště a bavil lidi průjezdy na kole spojenými i s akrobací. Když to podmínky dovolili, vrátili se organizátoři k plánované modní přehlídce. K té zahrála slovenská kapela Funny Fellows Old Time Band. Na přehlídce se lidé dozvěděli mnoho věcí o vývoji módy od dob Rakouska-Uherska až do éry československé. Na pódiu dokonce promluvil všemi vážený a uctívaný prezident Masaryk, který pronesl část svého projevu z roku 1918. Nerozčilujme se otázkami hospodářskými a politickými. Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž zejména mravní. Děkuji, pane prezidente. Problém dneška je zejména mravní. Toto pronesl prezident Masaryk před 100 lety a dá se říct, že úplně stejnou větu můžeme opakovat sami sobě dodnes.